Nějaký době zase jste s náma na sborový dovolený. Kdyby si to měla zhodnotit, ten náš pobyt, tak co se ti nejvíc líbilo a co si odnášíš za největší zážitek? Nejvíce mi líbily hory, samozřejmě, které tady jsou, a potom společenství, které jsme tady měli. To je určitě prima, protože proto jsme se měli. Když mám zhodnotit letošní pobyt, tak musím říct, že byl povedený. Jediný nedostatek je, že ta naše parta byla taková parta brblalů, protože
dlouhý tury se jim nelíbily, ale nakonec si všechny došly, ty 25, takže já myslím, že je to úplně v pořádku, počasí nám celkem přálo. Asi úplně nejlepší, co bych chtěl vyzvednout, je na lesku knedlíky borůvkový s parádou a kyselo krkonožský. Prostě to nemělo chybu, takže já jsem spokojený a těším se na sborovou dovolenou 2012. Tady, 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 to země říká. Počkej, ne tak nahlas.